Zdravím vás, já jsem Petbox, vítejte u nového videa. Dneska si zahrajeme v Robloxu Restaurant Tycoon, tak se můžeme na to rovnou vrhnout. Tak dáme rovnou play, ať můžeme jít hrát. Dostali jsme 5 diamantů, to je dobrý, tak to si vemem. A jdeme si zamluvit pozemek. Vytvoříme si svoji restauraci, jak se bude jmenovat. Bude se jmenovat Restaurace u Petboxu. Tak jo, teďka si selektneme restauraci, která se nám nejvíc líbí. Nejvíce mě asi líbí tady ta restaurace, takže já si ji selektnu. A máme si vybrat, jaký jídlo budeme vařit. Jelikož jsme v Evropě, tak dáme evropské jídlo, dám unlock a můžeme jít snad vařit. Už nám jdou první zákazníci. Stůl pro 2 potřebuju, OK, hned vám ho dám. Tady je, jdete za mnou. Hezky. A pěkný slečinky. Tyjo, to je pěkně nabušená. Mám kašel. Tyjo, další lidi. OK, tak už jsme ani nezačali, už tady máme krásně. Už mě tam nejdou dát. Chcete stůl pro 2? Click a table for the customer. Tak na to klikám. Jo, už jdou. A co vy chcete? Vy chcete guláš. OK, tak jdem vařit guláš. Takže, vezmeme si recept. Jdem namlít maso, kámo, tak to je mega propracovaný. Jdem ho udělat na pánvičce, pořádně, hezky. Tak, maso máme, vyndáme ho a dáme ho krásně do guláše. A už se nám dělá guláš první. Máme guláš. A ještě rovnou dáme ten druhej. Dáme to smažit a já musím mít obsloužit tady tyhle ty. A ty chcou taky guláš, takže jdeme dělat prostě guláše. Tak už mám teda 2 guláše, takže já si vemu tady guláš a dám to tady tyhle slečně. A vemu druhý guláš a dám to té druhý slečně. Dobrou chuť. A tady se... Ježišmarja. Nám to hořelo už trošku. Nevadí, snad to ničemu nevadí. Bude mít trošku spálenější maso, ale... Já za to... Vlastně za to můžu, ale je mi to jedno. Super a můžeme mu to odnést a dobrou chuť. Vy už máte teda hotovo. Dáte mi peníze, super, já si je vemu. A vítejte. Ty vole, co to je, nějaký dvojčata? Proč máte na ksichtě varlata? No nic, jdu vás usadit. Pojďte sem. Vy mi dejte nádobí. 14 dolarů, hezky. A můžou jít další. Vidím, že už začíná noc. Jestli bychom neměli zavřít náhodou. Máme tady rovnou další lidi, který usadíme. A tady tyhle ty lidi jsou zase guláš, takže jdeme vařit guláš. Tak jo, 2 další guláše se nesou tady těm dvojčatům. A jdeme vařit dál a já si myslím, že bychom mohli zavřít restauraci a podívat se, co bychom si mohli když tak koupit. Tak, zavřeme restauraci, je zavřená, doděláme ty jídla všechny. Mám tady ještě 2 guláše. Takže odnesu guláše. Dobrou chuť. Vy mi dejte prachy, nazdar. A už sem nechoďte, už je zavřeno. Klejneme si nějaký reward. Hezky, tady nám něco za první den nám to hodilo. Nějaký reward. Můžu si otevřít buď drink, nebo jablečný štrudl, ale já si vemu drink, aby to měli čím zapíjet. A máme tady krásnou americkou lednici, což je hezký. A já si jdu podívat, co bychom si mohli koupit. Je tady nějaký obchod. Jo, je tamhle IKEA. OK. Jdeme do IKEA a podíváme se, co bychom si tam mohli koupit. Máme 406 dolarů. To je celkem dobrý na začátek. Točivé dveře. Projdeme točivými dveřma. Tak. No, tady toho teda moc není. OK, máme tady nějaké věci, ale mně se tady absolutně nic nelíbí. A nic se mě nehodí do mé restaurace. Tak jo, otvírám restauraci. A můžete chodit. Mám 0,4 hvězdiček, což není moc dobrý. Tak jo, vítejte dobří lidé, pojďte si tady sednout. Tady za růžek, tady budete mít krásný výhled ven. OK, máme tady nějakého Tonyho Starka, tak jdeme ho tam dát tady. Takže co chcete? Vodu ze začátku, dobře, píšu si a jdu vám udělat vodu. Voda, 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 voda. Tady 1 voda, druhá voda, 3. voda a tady je 4. voda. Co je, když se nějak mračíš? Po tomhle zážitku v mojí restauraci se strašit nebudeš. Mračit. Super.
A teď se dívají do jídelního lístku, co si dají a předpokládám, že si dají guláš, protože nic jiného předpokládám na více není. Ano, je to guláš, takže beru si guláš. Objednávka. Vy si objednejte mezi tím a já jdu vařit guláš. Štve mě, že tady nemůžu vařit taky jak jako najednou. Hele, můžeme si najmout workera. Tak si za 200 najmeme workera a on nám bude taky dělat jídlo. Tak super. Tak dělej něco. Ten kuchař nějak nefunguje. Jo, já jsem měl ten recept asi u sebe. Tak já ti skočím pro nový recepty. Makej, chlape. Ale tak proč nic neděláš? On mi jako pomáhá, nebo... Ach jo. Určitě nezapomeňte dát like a odběr na tohle video, ať vám neutočou další videa. A něco tam hoří. Nevadí. Jo, já už možná vím, on se zaučuje teprve. A jo. Teď se si to mohl tady přečíst. Tak, vy už máte dojedeno, 24 coinů u sebe mám. Mějte se krásně, přijďte zas. Tak, co vy? Vy ještě žerete. Já si tady sednu vedle vás, tak jako nenápadně. A už máte dožráno, takže nazdar. Mějte se krásně, užívejte. A další lidi, vezmeme si další 2 lidi teda. Aby už ten kuchař něco pořádně dělal. Claimneme si reward. A můžeme teda mít orange drink nebo prostě štrudl. Dávám štrudl. Tak jo, máme štrudl. Tady máme další lidi, takže si půjdou posadit a zavřeme restauraci. Tak, co si objednali tady ty lidi? Tady ten chce vodu, takže dáme vodu. Tak se dívej, kuchaři, jo, abys to dělal pěkně jak máš. Tak, vy máte dopito, tak si vyberte něco k jídlu. Máme v nabídce krásně guláš a štrudl domácí. Ano, dáte si guláš, dobře. Tak pojď a dívej se, jak vařím, jo. Takže prvně rozemelu, pořádně to rozemelu, jo. Teď to hodím na to a nesmím to spálit. Tak, teď to hodím do guláše a bude hotovo. Tak a je hotovo, takže teď už jde vařit sám, super. Já tady odnesu guláš. Vy si můžete mezi tím vybrat jídlo. A už to tady vaří. Hezky, šikulka seš. Tak máme tady gulášky pro vás, prosím pěkně, dobrou chuť. Výborný guláš ze srnky, nebo z čeho se dělá. A poslední guláš tady pro vás, madam, dobrou chuť. Tak jo, vy jste dojedli, díky moc. Aha, vy si dáte asi ještě dezert, dobře. A vy si taky dáte dezert. Tak jo, šéfe, ještě budou dezerty. Tak, tak nebudou, tady tyhle nechtěli dezert, ale tyhle si dají štrůdl. Takže jde udělat štrůdl, to si taky udělám, protože ten jsem ještě nedělal, takže nakrájíme jablko, hezky. Pak ho hodíme do trouby. A už se nám dělá štrůdl. Nejlepší štrůdl od babičky, take out. A už tady máme štrůdly, takže dobrou chuť, dámy. Tak, uklidíme tady po ženách a vezmeme si peníze. Nebo ne? Jo, vezmeme si peníze. Mějte se krásně, restauraci máme zavřenou. A to je bylo pro dnešní video vše. Jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr. A tady s Jeffem pro vás natočíme další video z téhle restaurace. A rozrosteme naši restauraci, takže nezapomeňte. Takže mějte se krásně, užívejte a zdar zdar.